Ahoj přátelé, vítám vás z Afriky. Je to tady naprosto fantastický. Zrovna jsem přišel do vesnice. Hello, Klára! Tohle je jedna z mých hlavních pomocnic, Klára. A tohle je moje pomocnice, Eliza. A jak vidíte, tak je tady spousta dětí. Hello, hello! Říkal jsem si, že možná bylo dobrý udělat nějaký živý vstup přímo tady z vesnice. Takže teď vysílám živě. Budu tak nějak plus minus sledovat, co píšete, pokusím se to všechno číst a nějak odpovídat. Nevím, jak dlouho připojení vydrží, protože tady ve vesnici je hodně špatný připojení. Hodně vypadává internet i elektřina, takže to není úplně snadný, většinou víte. Oh yes, yes, zdravím vás všechny, zdravím Simeona, zdravím Melancholickou bestii, zdravím vás všechny. No tak tady prosím vás, tohle je něco jako střed vesnice, možná jste to viděli ve videích, tady je místní kuchyň společná, tady tuto za mnou je místnost, kde se šije. Já jsem sem dneska přijel, dneska máme semináře o zdravé výživě, zkusím nějakým lidem zde ve vesnici víc vysvětlit, jak mají stravovat svoje děti. Ah, hello! Hello! Aha, hello! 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 How are you? Good? Tak vidíte, děti jsou nadšený. I have game for you, come! Nakoupil jsem nějaký hračky, kteří z vás přispěli. Prosím vás, přispějte klidně, i kdyby to byla stovka, i kdyby to byly dvě. Všechno pomůže, jo? Martin Čičov vás ještě tak bude direktovat. No, dneska tady máme nějaké semináře o výživě. Džuma! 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 Oh, Džuma! To je ten můj sirotek, on je dneska Džuma. Úplně obračený. Džuma! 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 Ah, Džuma Ingrid. No, nevadí. Hello! Hello! How are you? Hey, how are you? Hello, very good, very good. Yeah, I make this, yeah. Hello, hello. Yeah, wait, this, good. Hello, hello. Toto je moje africká, to je moje africká mama. Say hello, my friends. Ah, very good, asante, asante. To je moje africká mamka. Ah, hello! Wonderful! Look, my friends, here. Yeah, making a video live. Yes. Tohle to je taky moje africká mamka, to je moje městská mamka. Vy tady vlastně, když se dostanete do Afriky a přijedete sem taky, tak když sem přijedete, tak vy vlastně budete zařazeni do nějaký rodiny. A vy se stanete doslova jakoby adoptivním dítětem nějaké rodiny. A vlastně fungujete, jakože máte nový rodiče, nový sourozence a tak dále, tak dále. Je to prostě úžasný. Tohle to je takový místo, kde býváme nejčastěji, ještě dům Nepaeli. Je, yeah, Bzongo Cap. Vidíte, mají nadšeno, nadšení tady. Zdravím vás všechny, kdo jste přišli. Šajtek, Im, Aditya, něco, Menomeny. Zdravím vás všechny, Jan Dostal, syn svého, Wander, no prostě všechny vás tady vítám. Mám z vás hroznou radost. Jak říkám, říkal jsem si, že udělám nějaký krátký vstup, tady vidíte, jak to prostě vypadá. Je, yeah, Bzongo with cap, yes, teď máš čepičku, mají hroznou radost vždycky ty děti, yes. Viva Kofia. Si, ah, hello. Ah, very good. Very good, my friends there, yeah. Ah, hello, very good. Si, ah, hello, hello. Good afternoon, right? No tak tady vidíte, tuto je třeba ohrada na krávy, ale protože krávy jsou zna na pastě, tak se tady věší prádlo. Jo, takhle to tady prostě funguje. No, tamhle je ubračený Džuma, nevím, co se mu stalo, děti mu asi něco, asi ho schodili, tak mu budu muset pomoct. Za chvilinku, takže vidíte, jsem si řekl, že udělám jenom rychlej vstup. Zkusím udělat jeden vstup, ještě třeba za půl hoďky, hoďku, až půjdeme cestou do místní knihovny, kde dneska vlastně budu přednášet. Můžete si rozmyslet, když tak do té doby, jestli máte nějaké otázky. Já je budu pečlivě sledovat, vždycky, jestli něco tady píšete, zdar, děláš pro ně dobrou věc, respekt. Děkuju moc krát, děkuju. Cením si toho a hlavně prostě důležitý je uvědomit si, že ta pomoc je fakt jednoduchá. Jo? I kdybyste prostě přemluvte rodiče, ať jedete někam na dovču a jeďte do Tanzánie.
Já vím moc dobře, sleduju zprávy, vím, jak to je u vás v Česku. Je to psycho s tou koronou. Úplně prostě lidi blázní, zase věří tomu. A víte co, já vám něco řeknu, jo. I vám, jestli někdo mezi váma je takovej, kdo tomu fakt jako napevno věří, jak je to nebezpečný. Tak mě by zajímalo, vždycky všude se prezentují takový ty nejčernější odhady, jo. Teď si vemte, že Tanzánie je fakt země, kde absolutně není nic. Nenosí roušky, žádný distanci, nic. Už třeba půl roku. A prostě podle všech odhadů, podle jakýkoliv logiky, pokud ta nemoc najednou se nerozhodne, že v Tanzánii bude jiná, tak by tady prostě museli být všude nemocní lidi a museli by tady kolabovat nemocniční systém, jak píše třeba ministerstvo zahraničí do dneška na webovkách. Já jsem jim poslal opravu, že prostě to tady takhle není a oni, jo, děkujeme za info, ale nezměnili to, jo. Takže to jsem docela naštvaný. A prostě, no, korona šílený. Takže prosím vás, i pokud se bojíte korony, tak tady máte menší pravděpodobnost, že vám korona něco udělá, protože tady prostě nejsou lidi nemocní. Yes! A pokud na koronu nevěříte, tak utečte prosím vás z Česka aspoň na chvíli, na dovču, přemluvte rodiče, prostě cokoliv, nebo někoho, sežeňte si peníze, udělejte si týden, dva dovču a budete moct nejenom si užít krásné místo, ale hlavně podpořit zdejší lidi a pomoct tady trošku s něčím. Děkuju, jméno Manny, za respekt. Tuma! Oh, you cry. No, musím utěšit svého budoucího adoptivního syna. Vidíte, tady je úplně kde pak je. Tamhle. Tady je, tady. Chudinka. No, takže fakt je to tady prostě skvělý. Já bych vůbec, samozřejmě, těším se hrozně domů. Jakože upřímně, protože jsem tu už měsíc a pro mě to není jednoduchý být v zemi, kde mi jako třeba rozumí jenom nějaký věci a prostě nemůžu používat ani souvětí. Pro mě jako mluvícího člověka je to fakt těžký. A celkově nemám rád být takhle dlouho jako z domova, i když tady je jako taky už nějaký můj druhý domov. No ale těším se domů, ale stejně nezávidím vám to. Nosit všude roušky, trapárny, zavřený školy, vejšky teďka. Je to trapný. No, takže prosím vás, udělejte si... consolata! Hello. She's almost naked. Washing. Very good. Me doing live stream. Live. People watching. Uh-huh. You can tell them something. For me? Yeah, tell them. Hello, how are you? Ah. How about your life? Wonderful. Jo, tak napište mi sem vzkáz konsolátě, jaký je váš život v Česku. I tell them they should write. See, here they are writing things now. Live. I show them because they want it, you know? Okay. Very good. No tak jo. Tak lidičky, přátelé, mám vás hrozně rád, za chvilinku se přihlásím znovu, třeba tak za půl hoďky, takže buďte připravení, obešlete prostě další lidi, ať se dívají a udělám další stream, jo? Teďka prostě musím tady trošku pomoct tomu chudinkovi Džumovi. Tak pá zatím. Po Brně necárám, kde jaký maskulin se do mě vycáká a co pak s tím nikdo mi nevoní. Asi jsou frigidní, co já vím. Asi jsou nána, asi jsou africká nána, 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 nána. Vítám vás u dalšího živého vstupu z Afriky. Jak vidíte, putujeme. Před pár dny jsem tady sehnal vařič. Takže se nejspíš povede, že 30 dětí v místní škole nebudou jíst každý den jenom kaši uvařenou na ohni, ale budou mít i nějaký trošku lepší potraviny. Vítám vás všechny, kdo se připojujete. A budou hlavně moci vařit normálně, jo. Jinak tady procházíme vesnicí, já vám to hezky takhle ukážu, co je tady ve okolí. No, takhle prostě tady všechno vypadá, takovýhle domečky. Tenhle ještě dobrý, protože má aspoň zítku. Ale jinak je tady chudý. Elizo, kam? Afričani se hrozně loudají. Hrozně se loudají. Jim nevadí pracovat dlouho. Oni klidně pracují 14 hodin denně, 16 hodin denně. Ale že by si mákli, aby toho měli méně, no to ne. Right? I'm just telling that African people are very slow walking. Ha, myslím, very slow walking, very slow. Yeah. To oni jako nemůžou moc chodit rychle. You
what, Mr. Yokopo, we're just talking to that to those women so that they can come to the seminar. Yes, what about them? You won't tell them? They say that they will come. Good. Yeah. They will, wonderful. That's why maybe I was there. Ah, yes, jasný, výmluvy. Jo, tady vidíte, za náma se tahne stádo dětí. Všechny vás tady vítám. Jak pravděpodobně víte, tak jsem na africké naší satanistické humanitární misi, kdy jsme vlastně rozjeli další působení naší komunity. Naše komunita se netýká jenom Česka nebo nějakých evropských států, ale naše komunita se týká svobody a práv na celém světě. Takže tohle, co tady já vlastně teďka začínám a zakládám, je pro naši komunitu vlastně jakási misie, kde já chci a fakt od vás trošku požaduju a očekávám, že vy budete se snažit, že budete pomáhat a že mnozí z vás sem také odjedou, abyste se naučili novým věcem. Ta zkušenost být tady v takovýchhle podmínkách i třeba jenom 2 týdny, ne 2 měsíce jako já, to je fakt něco velice cenného. A naučíte si vážit zcela běžných věcí. Toho, že... Nebo začnete si vážit toho, že se můžete mýt teplou vodou. Že je normální, že děti můžou jít do školy. Že je normální, že když máte dítě nemocný, tak můžete jít k lékaři. A ne, že prostě musí vaše dítě být v horečkách a nemůže jít k lékaři, protože na to nemá dost peněz. Teda vy na to nemáte dost peněz. To je prostě něco nesnesitelného, co si tady uvědomíte. Stejně tak násilí na ženách. Ale zároveň si tady uvědomíte i jednu další, velice pozitivní věc. A to, že lidi zde, v Tanzánii, asi i v Africe, jsou prostě hodně pohodovější na mnoha věcech. Jsou free, chill, hrozně dobře si s nima padnete do noty. Jsou přátelští a báry. Hlavně teda, když jste běloch, tak jste prostě jako taková trošku exkluzivní třída. Čehož vy tady můžete využít pro dobro. Určitě byste toho taky mohli využít pro zlo. A bylo dost lidí a stále je, kteří vlastně zneužívají Afriku strašným způsobem. Někdo vždycky říká, no kolik peněz už se nasypalo do Afriky. A já bych na to hned řekl, no a víš, kolik se odčerpalo z Afriky? A to je velice dobrá otázka, protože ono to prostě nikdy není jednostranný. Navíc sypání peněz do Afriky samo o sobě samozřejmě nestačí a nepomáhá. Ale je nutné tady s tím něco dělat. Satanismus. Možná si říkáte, tak satanismus, ale je přece o egu. Ale víte co? Satanismus. Pravý satanista fakt není nějaký hnidopich, přechytračelý nějaký blbeček, který si sedí doma u kompu a má se skvěle a sere na ostatní. Ne, to není satanista, to je prostě kokot. A satan samotný, vlastně, když si to tak vezmete, to byla osoba, jakože mytologicky, v příběhu, někdo, kdo se vzbouřil proti tyranovi, proti bohu, proti fašounovi velkému, kvůli tomu, že prostě řekl, hele, takhle to fakt nemá fungovat. A byl ochoten riskovat sebe sama i k tomu, aby osvobodil lidi, Adama a Evu, ze zahrady Edenu a z nevědomosti, do který je Bůh uzavřel a vlastně uvrhnul. Stejně tak všichni hrdinové, na které navazujeme, upálené čarodějnice, upálení kacíři, to byli stateční lidi, kteří se zastali pravdy a řekli, hele, sereme vám na vaše náboženství, kašleme vám prostě na vaši víru, nám to je úplně fuk, to jsou všechno lži, který má jenom zneužíváte lidi. A to je velice důležité pochopit. Satanismus samozřejmě není o tom, že jenom budete ze sebe dělat masochistického chudáčka, který prostě pomáhá všem lidem, aby se rozdal. Důležitý je to, co vlastně píše i LaVey ve své satanské Bibli. Pomáhejte těm, kteří to zaslouží, a naopak odplácejte pomstou se těm, kteří jsou svině a kteří si to fakt nezaslouží. A to je něco, co si velice dobře vy můžete tady uvědomit. Já bych si opravdu přál, aby všichni z vás mohli jet na takovouhle výpravu. Fakt to není těžký. Já vím, že si možná říkáte, někdy mi lidi píšou, víš, ale ty seš prostě takový, jakože víc jako hrdina, lepší, to já bych nezvládla. Ale to není pravda. Já nejsem o nic víc hrdina než vy. Já jsem jenom víc magor než vy. To asi jediný. A mám výhodu, že jsem fakt jako dost hůlim, když jsem vlastně doma v Česku. A tak i takovýhle šílený nápady vlastně, jako i když se jich bojím a hrozně jsem se bál sem jet, tak já to prostě přeholím a řeknu si, hele, budu to řešit, až půjdu v té Africe. A taky jsem to takhle musel udělat, jo. Ty první dny byly dost obtížný, když jsem si
jako naplno uvědomil, ty vole, teď ses dostal fakt do Afriky. Jsi tady sám, nejseš v žádném hotelu, prostě jsi v píči. A to není úplně snadný uvědomění si. Ale to prostě nevadí. Každý z vás to tady zvládne. Hele, upřímně, každý z vás zná aspoň základní věci z Evropy. Představte si, že sem jenom přijdete a vysvětlíte lidem, hele, ale když máš dítě, tak ho musíš někdy pohladit, nebo se s ním někdy hrát. Nebo řeknete lidem, hele, ale to není normální, že ženská je tady otrok pro chlapa. Nebo prostě úplně základní věci jim tady pomůžete. A to jim dá hodně. Takže nemyslete si, že vy jim nemůžete nic dát. Ani neříkejte výmluvy ve smyslu, já to nezvládnu. Tady není co zvládat. Stačí to prostě jenom udělat. Je to přesně jako v Matrixu, což je film, který mám strašně rád. Kdy Morpheus chce, aby Neo přeskočil z jednoho mrakodrapu na druhý, jestli si to pamatujete. Je to levej pejsek. Chudinka, pejsci tady. Potřebujeme pomoc pro pejsky, jo? Prosím vás, kdo máte rádi zvířata, pojďte mi sem trošku pomoct s tím. A Morpheus mu říká, hele, přeskoč to. A Neo. No, tak já to teda zkusím. A Morpheus mu řekne, hele, už teď si prohrál. Už teď si to nezvlád, protože ty si řekl, tak já to zkusím. A vlastně si dopředu počítal s tím, že to úplně nezvládneš. Neříkejte si takovýhle věci. Prostě to udělejte. Prostě si řekněte, hele, tak já to prostě udělám. Nesmíte nad tím zase tolik přemýšlet. Čím díl nad tím budete přemýšlet, tím víc budete pochybovat. Prostě se jenom odhodlejte. Tahle ta africká mise je hodně důležitá, protože satanizovat Afriku je strašně důležitý. A ta satanizace nefunguje úplně nejjednodušším způsobem. Ono vlastně je nutný, tady všichni věří v Ježíše a Boha a takovýhle věci, nebo v islám. Ale důležitý je vlastně narušit jejich tradiční struktury a dovolit a povzbudit lidi k tomu, aby se rouhali ve všech možných směrech. A to je práce, kterou my tady velice dobře můžeme dělat. Nahlodávat ten jejich ortodoxní systém, ve kterém ženy jsou níž než muži, ve kterém prostě LGBT lidi jsou zavíraný na desítky let do vězení. Systém, ve kterém lidi nechápou naplno, že třeba zdravotnictví je fakt důležitý, protože jim křesťanský církve říkají, že stačí se modlit a svatý olej a najednou všechno bugy bugy bude dobrý. Každý z vás může v tomhle tom pomoct. Pokud nemůžete přijet z nějakého důvodu, což chápu, zkuste aspoň přispět. Pokud máte peníze, stovku, dvě navíc, nebo litr klidně, pošlete. Martin Čičo vám všechno vysvětlí. Pokud nemáte ani to, aspoň pomocte pražskému předsedovi Janu Nezbedovi z komunity sbírat věci. To pro každý z vás má doma starý penál. Tady děti nemají žádný penály, tady nic takového neexistuje. Tady někdo píše, sufra bla. No dobře, a mě by zajímalo teda, jak oni přijímají to, že jsi satanista, když věří v Ježíše Boha. No tak to samozřejmě nemůžou vědět, to jim nemůžete říct. Ani nesmí vědět o mojí orientaci. To je prostě něco, co se musíte tady zapřít, takže já musím samozřejmě předstírat, že jako věřím v ty tradiční věci a to je dobrý způsob, protože nejdřív jim namluvím, že jsem křesťan, ale pak jim pašu prostě satanistické myšlenky pod Ježíšovo jménem a vlastně prostě úctu k nebeský matce, prostě bohyni a všechny takovýhle další věci. Takže samozřejmě tady nemůžete jako říct ani vy, kým doopravdy jste. Zrovna dneska jsem měl hrozný prošek, protože mě nutila jedna kolegyně tady, tak kterou za mnou vidíte. Vyfotili jsme se a ona, hele, já si to chci dát na Instagram, ale ty mi musíš říct svůj nick. Já jsem věděl, že jsem v piči, že jo, protože ona mě viděla někdy, jak jsem přidával něco na Instagram. A zjistila, že mám Instagram, jako viděla to. Takže jsem jí nemohl říct, že nemám, ale samozřejmě víte, že na mém Instagramu je všechno možné. Včetně našeho skutečného náboženství, toho, kterému věříme, že jo. No a tak jsem úplně jako nevěděl, co s tím mám dělat. Ale řekl jsem si, no tak co? Tak jsem jí ho jakože ukázal a teď ona si projížděla ty fotky a teď tam všude obrácený kříže, že jo? A já úplně, no do píči. Ale vymyslel jsem skvělou věc a jsem hned jí na to ukázal. Ona jako přesto scrollovala a vlastně se u toho nezarazila. A já jsem schválně se zarazil, protože to musíte. Vy musíte vyjít vstříc vlastně tomu výmyslu. No a tak jsem řekl, hele, vy znáš tohleto? To je symbol svatého Petra. Jo, jak se nechal ukřižovat na obráceném kříži. Víš, to je u nás v zemi, my to používáme jako symbol jako pokory, víš, jakože novýho křesťanství. A ona, už chápu. No, takže takovýmhle způsobem to tady trošku musíte všechno pašovat. Jak vidíte, přišli jsme do místní školy.
Nevím, jestli sledujete moje videa, určitě se podívejte na můj YouTube, já tam furt vysílám všechno možné. A tohle to je škola. Jo. Tohle to je prosím vás ale soukromá škola. To je škola, která je jakože lepší. Ta vládní škola, to je jakože ne z cihel budova. No jinak vidíte tady na zemi, třeba když se podíváte, tak tam vidíte takové fleky. To je z toho, že tamhle nahoře, což asi neuvidíte, na těch trámech visí všude netopíři. A netopíři tady samozřejmě jako kadí non-stop, takže kolikrát děti prostě sedí na těch lavicích, které jsou posraný od těch netopířů a podobně. No, není to tady úplně snadný, ale postupně ze všechno hejbe. No tak teď jsme vlastně v knihovně. Já jsem jim pořídil takovouhle mapu Afriky velkou, na který se učíme. Jsem tady přes organizaci, která se jmenuje Bookfeeding, to je velice důležitý. Její vedoucí Alena, kterou můžete potkat a poznat osobně v Praze, je úplně suprová ženská a pomůže vám a poradí vám, kdybyste sem chtěli jet. Vítám dezorientovanou naši úžasnou umělkyni, která vlastně vytvořila obrázky do naší satanské Bible. No, takže Bookfeeding organizace, určitě jim dejte like a follow na našem Instagramu. Takže i tebe jako člověka, co se jim snaží pomoci, by za homosexuálu zlinčovali, pro mě to hrozně všechno zajímá, dlouho nad tím přemýšlím. Hele, ohledně tohohle se podívej určitě na moje videa a mám přímo jedno video, které se týká orientace, prostě pak různý cestovní deníky, ale v krátkosti pro vás, abych to nějak vysvětlil. Tak kdyby se dozvěděli o mojí orientaci, tak myslím si, že jako bělocha by si asi nedovolili úplně mě rovnou jako odsoudit. Asi bych se vyhnul vězení. A nejspíš by to dopadlo, kdyby šli na policii s tím jenom tak, že by mě vyhostili ze země, což ale samozřejmě nechceme. A jde o to, že kdybych samozřejmě s někým tady něco měl, no tak to mě určitě zlinčujou. To se jako vůbec nemám pochyby o tom. Kdybych s někým tady černým něco měl, jo. Kdyby samozřejmě oni prostě do těch životů bělochů, akor turistů, nestrkají moc nos. Takže turisti, když sem jezdí a jsou v hotelu a tak, tak to nikoho nezajímá. Jo, to prostě to. Ale když už tady čím víc s nima žijete jako s místníma, tak se musíte trošku chovat jako místní, jo. A děkuju. Tady mám takovou speciální sodovku, všemu tady říkají soda, jo, cokoliv, co je jako kola nebo takhle, tak tohle to je nějaká, která chutná, jako, no smrdí to jako energiťák, ale chutná to jako trošku jinak, no moc to nemám rád. A tady prosím vás vám ukážu, tohleto je prosím vás, vidíte to, snad to je vidět dobře, jo. Tohle je prosím vás pizza. Placka, která je naplněná zeleninou a vajíčkem, tak tomu říkají tady pizza. A říká se mu teda konkrétně zanzibarská pizza. Jinak s tou orientací i s tou vírou, prostě tady jde o to, že oni by nepochopili, o čem vlastně naše víra je, nebo s tou orientací. Jo. Oni by se třeba báli, já bych vlastně tady nemohl pracovat s dětma, protože oni nechápou rozdíl třeba mezi jinou orientací a mezi pedofilií. Takže oni by prostě zavírali svoje děti a prostě já nevím, co by dělali. Bylo by to prostě trapný. Takže to samozřejmě nemůžeme dovolit. A všechno. Zdravím Dodo, naši velkou kyborgistku. A je to úžasná dívka. Když tak se na ní podívejte. Dodoismus 369. To je prostě úžasná dívka. Něco jako naše česká Greta, kyborg Greta, která propaguje kyborgismus a prostě pomáhá nám hodně s naším projektem, který byl tento rok v komunitě odhlasován. Ona není tedy členka, je ale vnější, jakoby prostě inspirací je naším takovým vzorem. Takže tu určitě sledujte a dejte taky like a follow na kyborgismus, což je jejich webovka. Určitě, jakmile se vrátím, tak s tím budu zase pracovat. No tak zpátky k Africe. Tohle je naše knihovna, kterou tady postupně budujeme, do které můžete taky darovat anglické knížky. Pochybuji, že máte swahilský, ale tak anglicky asi máte. Jo, tady to máme rozdělené, tu je pro malé děti, tu je pro větší děti. Vidíte, že tu jsou i různé jako knihy o dívčích právech, rouhavý nějaký knihy. Nosím sem pochopitelně všechno možné. Máme tady Orwella, různé knihy, Oscara Wilda. Tady nahoře máme učebnice nějaký. No,
Prostě tady toho je spoustu, je tady nějaká hra. Tady jsem sehnal nějaký svahilský knihy, takže s těma pomalu pokračujeme. Prostě to zaplňujeme. Ten projekt vzdělávání lidí je tady naprosto esenciální. Protože jenom díky vzdělání a díky tomu, že lidé pochopí jako základní věci, tak se můžeme někam posunout. A nesmíte zapomenout na jednu myšlenku, kterou si teda já přechovávám ještě z mých minulých dob, ale která je prostě pro mě navždycky, na věky věků, dogmatem. A ta myšlenka zní, v jejich blahobytu spočívá i náš blahobyt. To je zjevení, který dostala Kristova komunita, má ho prostě odhlasovaný jako jedno ze zjevení. A já se ho stále držím, i když jako vlastně už dávno nevěřím v Boha klasicky. A je to strašně důležité pochopit, abyste vy pochopili, že tím, že vy jim tady pomůžete, tak to není jenom nějaká jako oběť. Jako taky je to oběť, protože až zjistíte, jako, že to je docela někdy drsný. Ale to vám radši nebudu říkat, já vám budu dělat, jako, že to je všechno snadné, abyste sem odjeli. Ale ono vás to pak jako změní. Ale musíte pochopit, že vy, stejně jako vy dáte jim, tak vy se tady naučíte. Strašně se posunete. A změní se vám pohled na život. Jděte do toho. Nevykašlete se na to, protože ty zkušenosti jsou k nezaplacení a je úplně zbytečný mít tyhle ty zkušenosti, až budete teprve, až vám bude 30, 40, 50. Mějte je, když je vám 20. To je asi tak nějaká jako moje nejhlavnější, nejdůležitější myšlenka, kterou bych vám rád sdělil. Jinak tedy šíření, rouhání jede naplno. Dneska jsem natáčel video, který zveřejním, na který se můžete podívat ohledně toho, jakým způsobem toho přesně dosáhnout. Ve vztahu třeba jak reformovat křesťany současní tady, jak změnit monoteismus na jiný monoteismus, jak postupně to víc k ateismu. Všechny tyhle ty věci. Jo, to je velice důležité. Ale vlastně stále se to všechno vrací k základnímu bodu a to je vzdělání a infrastruktura. Prostě pokud ty lidi budou žít v bídě a prachu a každý den budou jako bojovat o holý přežití, no tak to jsou jim jako nějaký vznešený myšlenky vlastně k ničemu. Je to vlastně zvláštní pocit s váma takhle mluvit na dálku. Není to úplně snadný někdy, ale já věřím, že sem pojedete se mnou. Jsem tu už měsíc a budu tady ještě prakticky další měsíc. Což je pro mě zatím nepředstavitelné trošku. Ale musím to hodně nějak jako překousnout. Nejhorší na tom není ta Afrika, nejhorší na tom je prostě ta samota. Jo, že tady jsem vlastně já sám. Kdybyste jeli někdo se mnou, tak se cítím stokrát líp. Ale já se vrátím. První možnost, kde mě můžete vidět a kde si vyslechnete nejdetailnější příběh o mojí africké cestě zde a o mojí misi a toho, čeho jsme dosáhli, bude na Hellpointu. Hellpoint je podzimní slavnost naší komunity. Je to velice důležité setkávací místo, bude se tam i hlasovat, bude tam halogenová party a pokud mě prostě chcete vidět, tak tam přijeďte. Já fakt, jakoby, mě každý z vás píše třeba, no já nevím, jestli tam budu moc, ale rád půjdu na kafe. Jo? Hele, já bych taky rád šel na kafe, s váma se všema, ale představte si, že mi píše desítky, stovky lidí a k tomu mám ještě svoji rodinu a ty svoje hlavní přátelé. A já prostě ani, když se vrátím a budu měsíc v Česku, než zase sem pojedu, já prostě nebudu stíhat se s každým z vás sejít. Takže potřebuju od vás trošku nějaký krůček jako vstříc ke mně a to, že přijdete na nějaké to společné setkání. Takže Hellpoint, který se koná přesně na Halloween, je ideální příležitost. Podívejte se na komunitní Facebook, tam je událost, nebo napište našemu předsedovi Vojtovi Třískovi, on ví všechny informace a zařizuje to vlastně, protože já to, že ho nemůžu tady odtud zařizovat. Vojta prostě má přehled, můžete napsat i Martinovi Čičovi, ale ten má trošku jiný starosti teďka. A tam prostě mě uvidíte. Pak budu v listopadu někde, ale v listopadu budu určitě i cestovat. Objedu Polsko a Německo, protože naše komunita musí dál růst i v Evropě. To je mandazi. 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 No, je to vlastně něco jako, řekl bych, český Líbanec. Tenhle teda není moc dobrý, ale já řeknu, že jo. Very good. Všechno jim chválím. Oni jsou prostě, chápete to,
Tohle to prostě ona neměla dneska peníze, já jsem jí musela platit cestu, aby mohla přeložit, tak tohle to je prostě z mouky a něčeho oleje prostě vytvořila, že ono. Taky ráda, že je ráda a že má vůbec co jíst. Doma má dítě, který tam na ní čeká. Ona vlastně zdarma sem jede mi pomoct překládat. Prostě není to tady snadný, no, takže aspoň je potěším tím, že jim pochválím jejich jídlo. Zdravím Jakuba Štěpánka taky. No takže hlavní šance, kde mě můžete potkat, je na Hellpointu. Znovu připomínám, podívejte se na náš komunitní Facebook, je to o Halloweenu. Máme zamluvený hrad, zaplatili jsme za to nějaký peníze, drobný, nebo prostě snažíme se, budeme tam dělat pomoc, úklid okolo hradu. Je to v Ústeckém kraji, takže určitě tam přijeďte, protože víte co? Kolikrát z vás někteří prostě jako někam nedojedou a myslí si, že to nevadí, jo? Ale vemte si, že my se snažíme pro vás něco dělat a pro nás to je hodně energie, času a i peněz zajistit třeba nějaký velký prostor. A my pak máme prostě zamluvený celý hrad, kam se třeba vejde klidně 100 lidí. No a přijde 10 lidí, tak to je dost píči, že jo? Takže pokud chcete dál jako nějak, aby se něco dělo, tak přijďte tam. No a pak v listopadu budu cestovat a 1. prosince letím zase sem zpátky a beru už další lidi z vás. Někteří se už přihlásili, já doufám, že vás bude víc. Fakt se toho nebojte. Já vím, že každý z vás má něco. Jako je jasný, že nikdo z vás nežije ve váku. Nikdo z vás není takovej, že by jenom seděl celý den na zadku a když mu někdo řekne pojď do Afriky, tak najednou může. Jo, to je jasný. Musíte jako něco trošku udělat. Ale 100% vím, že když onemocníte, tak můžete 2 týdny mít dovču v práci. Nebo 2 týdny se hodíte marot ve škole a dohoníte to. Prostě to jde. Takže když budete chtít, tak na těch 10 dní až 2 týdny sem prostě zvládnete odjet. Jo, není to takový problém. Přemýšlejte o tom, snažte se, budu si vás mnohem víc vážit, když uděláte nějaký krok vstříc. A ono to fakt není jenom o tom pomáhání druhých, ale je to o tom, že rostete jako nadčlověk. Pokud chcete růst jako nadčlověk a jít směrem k nadčlověku a ne zpátky k červu a opici, tak musíte překonávat sebe sama. A překonávat sebe sama znamená nakládat si víc, než jste předtím nakládali. Jako když chodíte do posilky, musíte si trošku poškodit ty svaly, musíte si dát těžší závaží, abyste zase mohli trošku si zvětšit ty svaly. Když budete furt mít to stejný, tak to nepomáhá. Nebude vám to růst. A stejně tak to je prostě s vaším duchovním nebo vnitřním osobnostním růstem. Pokud chcete vyrůst a být někým, být tím nadčlověkem v sobě a ne být prostě jenom nějakou lidskou skořápkou, která vlastně neví kudy kam a neví ani co je sám, prostě nerozumí sama sobě, taková skořápka. Pokud nechcete být takový, tak překonejte sebe sama. Vykašlete se na strach, nepřemýšlete nad tím, udělejte rozhodnutí a jděte do toho. Tak to je asi všechno, co chci říct. Tady v knihovně teďka budu čekat, než dorazí vesničané, pomalu se budou sbírat a budeme mít seminář o výživě, abych trošku jim vysvětlil, prostě, co ty jejich děti musí jíst, aby nebyly podvyživené. Mám vás rád, myslím na vás, držte mi palce a hlavně něco udělejte. Jak jsem říkal, buď přijďte, přispějte finančně, nebo přispějte předmětama. Starý penál, starý nůžky, který máte, lepidla, já nevím, pravítka, kružítka, takovýhle věci. Prostě to jen tak tady nemá kde kdo. Tak prostě cokoliv, co můžete přispět, kontaktujte Jana Nezbedu. Pokud jste neviděli celý tohle video, tak já ho dám normálně do storíček, takže se můžete podívat na celý, i na to předchozí. A slibuju, že dneska ještě během dne, ale asi až později, třeba za hoďku, za dvě, udělám ještě nějaké krátké video, nějaký vstup zase z jiného místa ve vesnici, abyste se mohli podívat. Tak se mějte krásně a sláva novému světu. Ahoj! Hello! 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 Vítáme vás u dalšího videa, u dalšího live streamu, který se týká mojí africké misie. Hello, wanna come, say hello? My friends, come. Tady vidíte Arjuniho. Jestli se divíte, proč má jedno ucho tak velký a vypadá jako urvínek, tak ho píchli včely, takže mu nateklo ucho. Jsme v Majengu ve vesnici, kde vlastně začínáme naší komunitní humanitární misi. Už jsem tady tak měsíc. Vidíte, jak to pokračuje, třeba teď jsme tam vytahli z takovýchhle bordelatých místností. Jsme vytahli
na prostě věci, jo. Tady vidíte, jaký je bordel. Neměli klíč k tomu, takže jsme museli odpilovat zámek a teďka tady čistíme molitanem skřínky, které dáme do budoucí kuchyně. Jsem zvědavý, jak se to bude dařit. A naším cílem je prostě tady dětem ve škole udělat pěknou kuchyni. Takovou, aby v ní mohli příjemně jíst. Ahoj, zdravím vás. Našeho předsedu zdravím, tržiště. Zdravím i Dodo. Tak takhle my pokračujeme. Tady jsme vyhrabali nějakou starou skříň, která je celá od netopířích hovínek. Protože tady ve škole prostě bydlí všude netopíři. To vlastně můžete i vidět, kdybyste chtěli. Dělám takový exkurs. Tak tady vejdete do třídy a tady jsou prostě všude netopíři. Vidíte tady všude posráno. A tady prostě všude takhle spí a lítají. Tak tohle je místní škola, jo. No a my jsme prostě našli tady tuto, hrajou si tu nějaký děti. Čekáme stále na vesničany, kteří úplně jako nejsou, nebejvají přesný. Ahoj, Kristý. A máme Elizu, tahá se tu s balíkem. No prostě je takovýhle drobný věci, který zvládne každý z nás a z vás. To prostě každý den děláme. Prostě jenom třeba očistit skříň, ukázat jim, jak některý to umí. Samozřejmě ženy to umí, protože ženy všechno takovýhleho dělají. Ale muži to jako nedělají zásadně. Ty se jako do práce vůbec nehrnou. Tady všude jsou prostě kousky guana netopířího. No, nákazy z netopíru, myslíš třeba nějakého koronaviru šíleného, se bojíš? No, já jsem se taky začátku bál, ale tady za chvilku už se ničeho nemůžete bát. Ale určitě, snažíme se tady ten trus likvidovat, snažíme se to mejt. Já vždycky lidem vysvětluji, hele, když děti sedí ve školní lavici, tak ta lavice nemůže být posraná od netopíru, protože z toho můžou být nemoci. A oni, fakt, jo? Říkám, fakt, no. Tak přemýšlej, jak ty netopíry zabít, já jim vysvětluji, hele, lepší než je zabíjet, můžeme je využít, udělám jim nějaký temný místo, kde můžou, I do this, then we put later, we put on, now we need this. By what? Ah, you see. Tak, prostě pak třeba vsteklina respiračního onemocnění, no všechno se tady může stát. Jenomže víte co, když se budete pořád bát, každý drobnosti a budete se neustále dezinfikovat, mejci všude ruce, tak vy si myslíte, že pak budete hrozně zdraví, ale ve skutečnosti vaše běžná mikroflora, takový ty bakterie a viry, který vás chrání a na který si zvykáte už od malička, tak ty jsou prostě to, co vás, to je to, co vám pomáhá. A když budete pořád neustále si jenom čistit ruce a bát se každý kraviny, tak prostě nebudete zdraví, nikdy nebudete zdraví. No a jak to funguje? No funguje to jednoduše. Samozřejmě nemůžu šahat teďka na tohle a dát si prsty do pusy. No tak to je jasný, že bych chytnul nějakou nemoc, že jo. Stejně tak musím si dát pozor taky, když tady trošku v tom prachu chodím, abych moc nedejchal pusou. Ale hlavně prostě nepřemýšlejte nad tím, co byste vy mohli z toho chytit. Přemýšlejte nad tím, co ty děti, který tady chudáci chodí do školy, z toho můžou chytit. Takže takovýmhle způsobem přemýšlím já a protože prostě jim chci pomoct, tak to tak děláme. Takže teďka mi tady pomáhají nějací vesničané, vidíte někdo dole na kole, hello! Jumbo, jumbo, very good. No, oni se takhle prostě sjíždějí, všichni ví, že dneska tady učím, takže mají radost. Je to všechno strašně špinavý tady. Ale na to si prostě po nějaký době zvyknete a fakt se vám zlepší imunita, no. Je to docela zajímavá myšlenka. A kortik, jak v Česku teďka všechno funguje tak, že si všechno dezinfikujete a tak. Ono to je samozřejmě užitečné na spoustu věcí, ale nesmíte to zase moc přehánět. No. Máme tady teda nějaké děti ve škole, ty mají velkou radost. Můžu vám tady něco ukázat, vy jste to možná ve videích viděli. My jim vlastně děláme novou kuchyň, protože stará kuchyň je tohle. Ano, tahle bouda, kterou vidíte, jinak tohle je jediný přívod v blízkém okolí, třeba 5 minut, jediný přívod normální vody jakýkoliv. Jediný tady, prostě ve okolí té školy. A to tady naštěstí vybudovala nějaká organizace před třeba 5 lety. Jo, děkuju Kristý za pozdravení. No tak tohleto
Tohle to je kuchyň, jo? Školní. A to je prosím vás kuchyň pro soukromou školu. Ne pro státní, který vypadá ještě hůř. Tak tohle byla kuchyň, no. Takže když jsem to viděl, tak jsem říkal, hele, to fakt ne. To fakt ne, tohle. Navíc tady každý den žerou stejnou kukuřičnou kaši, která je prostě nic. Jo, to je sacharidy, ale prostě jinak nic. No takže jsme se rozhodli, že tady z jedné místnostky uděláme kuchyň. Byla to místnost špinavá jako ta... Oh, tady je ředitelna. Špinavá jako předtím, tak my jsme ji vyčistili. No a teď tady pomalu dáváme nějaký nábytek. Takže tady stoleček, tohle jsem koupil teďka, vařič pro ně. A funguje to teda tak, že já jsem jim koupil ten vařič plynovej a oni, rodiče, se musí složit na plyn. Což je prostě proto, že samozřejmě nemůžou západní lidé pořád platit plyn. A ukazuje to přesně, jak my můžeme koupit ty jednorázové věci, kterýma zvelebíme jejich místo. Ale oni se zároveň musí naučit, že nějaký věci musí zvládat sami. Prostě 50-50, půl na půl. No, tak prostě stejně tak tady je naučím, že prostě jídlo dáme do skříněk. Oni prostě, co by udělali běžně, je, že třeba pytel s rejží hodí takhle do rohu. V některých domácnostech třeba jdete dovnitř, do takzvané kuchyně a takhle v rohu najdete slepici, která v rohu té kuchyně vlastně jako sedí, žije a snáší vajíčka. No, takže hygiena je jako na 100%. Tak sem dáme nějak tu skříň, nevím, jestli ty stěny zvládnu nějak rekonstruovat, asi už na to nemám peníze. Takže bohužel budou vypadat takhle, ale dám na ně nějaký plakáty, který napíšeme ohledně výživy, takže aspoň něco, no. Taky musím dát něco nahoru, protože jak jste viděli topíry, tak ty tady všude lítají a pokadí to tady vždycky. Tak to je trošku jediný problém, který tu máme. Ale postupně, každý den, pole, jak tady říkají, to měníme, no. Tak když se podíváte ze školy ven, tak takhle to vypadá za školou, jo. Prostě jako nic, no. Tady je další prázdná místnost. Z toho chci udělat vlastně netopíří terárium. Tady jim chci udělat příbytek, aby se vlastně, tady jim to zatemníme, aby se mohli přijít a aby byli tady a ne v těch školních třídách. No, jinak tady vidíte další místnostky. Tohleto, vůbec nevím, co je, to byly dřív nějaká bouda. Tady asi dřív bydlel učitel. Dneska to už nic není, jo, ale... No, tady tuto vlastně asi taky bývalá kuchyň, což je velice praktické, podívejte se. Musím se jich zeptat, proč už to nepoužívají. Ale každopádně je to kamenná kuchyň, že jo, jakože musíte přidávat a ono to fakt není snadné, když musíte neustále přikládat ze spoda na oheň. No, tak takhle a ještě vám ukážu záchody pro děti, které tu jsou, to se pobavíte asi. Tadle ta bouda, to jsou záchody pro místní děti. No, si dáte ňamňu. Já jsem ještě do nich naštěstí nekoukal, jenom vím, že tu jsou. No, tak takhle docela to vypadá ještě v pohodě. Tak sem prostě děti takhle chodí. Jak vidíte, aspoň... tohle ani nejde otevřít, no. Tomuhle se vyklá dveře, tak to asi radši nebudu otvírat, to na nějaký dítě spadne. To se asi nesmí pohnout. No, tak to radši nechám tyhle dveře. No tak tohle je prostě na záchod. Dobrý, že tady nejsou šváby, jako třeba na tom mým vesnickém záchodě šíleným. No a jinak široko, daleko, prostě jako nic, no. Tak tohle je škola, tamhle vzadu vidíte krásný pohoří. Když bychom šli třeba 10-15 minut tímhle směrem, tamhle vidíte nějakou boudu někoho, tamhle už vidíte tak nějaký domy, 10-15 minut tamhle tím směrem, byste potkali, prostě byste došli do, řekněme, skoro centra vesnice. Tohle je hřiště, který tady vybudovali, což je mimochodem jako fakt super. To tady vybudovala Tadeášova organizace, takže tady si denně děti hrajou. Vidíte míček? Tenhle ten míč jsem jim koupil taky z toho, co jste vlastně vy darovali za peníze, tak jsem jim koupil míč, takže z toho mají hroznou radost a hrajou si tady s ním. Pochopitelně jejich houpačky, jo, podívejte se tady třeba na houpačku, jo, tak ta už prostě moc nefunguje, protože je to prostě jenom pneumatika, kus dřeva a jeden šroub. Tady vidíte, že jedna už je rozbitá. Houpačky samozřejmě taky, to jako nemůže vydržet, protože ten materiál, který tu používají, prostě není úplně moc kvalitní, no. Ale aspoň se snažili a je vidět, že tohle je docela hezký a furt si to udržuje jakýsi ráz. No, tohle jsou teda třídy. A
takhle si tady jako žijeme, jo, ty děti jsou nádherný. Tak Juicy Bo, pojď s náma. V prosinci, 1. prosince, letíme. Můžu vám dokonce poslat přímo letenku, kterou, jako let, kterým poletíme. A poletíme sem jenom na 2 týdny. Přijedu sem s víc dobrovolníkama a pomůžeme sem. Takže určitě můžete letět, nebo můžete přispět. Náš pražský předseda Jan Nezbeda dělá sbírku. Takže pokud máte starý penály, nůžky, kružítka, pravítka, rýsovadla, cokoliv vás prostě napadne, světový mapy, atlasy, i takovýhle věci, tak můžete použít, jo. Tohle to je prostě nás třída této soukromé školy, jo. Tak ta je docela dobrá, až na ty netopíry, ale i ty netopíře jsou roztomily. Vidíte, knihovna je otevřená a lidi si tady čtou. To je naše knihovna, kterou jsem tady takhle vyzdobil, koupil jsem jim sem nějaký mapy, aby tu měli. Tady mají svahelské knížky a tady jsou anglické knížky, z nichž většinu jsme vlastně přinesli. Vytisnul jsem zrovna včera třeba novou knihu Hadithy Zawatoto, neboli Příběhy pro děti, pohádky. Dal jsem tam ladovský obrázek a je to stará kniha z konce 19. století, kde nějaký Němec, který jsem měl třeba jako já, tak poslouchal příběhy lidí a zapsal ty svahilské příběhy. Což je úžasné, protože lidé zde vlastně vlivem křesťanství úplně zapomněli na svoje původní tradice, původní příběhy, prostě totálně to vymlelo a prostě to ztratili. No. A teďka jim to musíme pomoct znovu najít. Jinak Tareo je organizace Tadeáše, toho mýho zdejšího šéfa, která to tady dělá, a Bookfeeding Organization, Bookfeeding Project, najděte si je na Facebooku, na Instagramu, lajkněte je, tagněte je. Tak to je organizace, přes kterou jsem já tady jel, vede to úžasná ženská, prostě Alena z Prahy, můžete se s ní setkat. Takže je naše místo. No a ještě vám možná můžu ukázat nějaký školní pomůcky, abyste si uměli představit, co tady jako používají děti. Jo. A znovu podotýkám, tohle je prosím vás soukromá škola. Já už jsem dneska dělal 2 streamy, určitě se na ně můžete... Yeah. Can you open? Yes. Yeah? Can you open? Yeah. What? Key? Key? Ah, OK. OK. Ah, this, OK. Tak já vám otevřu, tady je teda ředitelna vedle a tady... Tady se všechno zamyká, jo, i když vlastně vevnitř nic není skoro. Tady se zamyká třeba i vodovod, jo, jak jsem vám před chvilkou ukazoval, tenhle ten vodovod, tak ten má úplně každý vodovod tady ve vesnici, má vlastně takový speciální zámek, který na to dáte, tamhle ta plechovka, a musíte to zamknout, protože jinak by někdo mohl přijít a ukradnout vám vodu. Což je dost absurdní myšlenka, ale tady je to fakt vážný problém. Umí tam anglicky, no většina lidí tady ve vesnici umí základy anglicky, takže to není problém, jako hello, how are you, day a takovýhle. No ale jako nějak líp, úplně jako moc lidí neumí. Oh. You know which key? Which key? Tady je skvělá message. Don't beat a child, beat a drum. Neboli nemlaďte děti, ale mlaďte do bubnu. Což je vlastně výborný motto do jakýkoliv školy. No, jinak jak vidíte, ani v ředitelně toho za stolik není. Tady je lékárnička, kterou jsem jim sem vlastně zařídil. Vevnitř jsou prostě věci, obvazy, já nevím, dezinfekce, prostě když se zraní, cokoliv, nějaký náplasti. A máme i druhou lékárničku, kterou jsem vybudoval, a ta je v tom centru vesnice a tam jsou různý léky. Taky jsem jim sem teďka kupoval křídy, jak bílý, tak barevný, aby vůbec měli čím psát, protože už neměli vlastně nic. No a tady tuto je prosím vás kancelář učitelů. Jo, tohle to je zborovna. No, tady máte prostě pár věcí. Tohleto je molitán, ten se všude tady v Tanzánii používá vlastně jako houbičky nebo na jakýkoliv mytí. No a tady... Tohle je prosím vás vlastně jediná krabice, vidíte, tohle jen tady prostě zbylo předtím, jediná krabice s věcma pro učitele. Tohle jsem koupil já a tohle to měli oni, jo. Tady jednu takovouhle učebnici, kterou učitel používá, tady prostě nějakou roztrhanou, starou, tak to jako dětem ukazuje na dálku. Má tady třeba jedno pravítko, no. A co obzvlášť mě zaujalo, tohle to jsou vlastně víčka,
A ty víčka děti používají a učí se pomocí toho matematiku, jo? Mají před sebou takhle víčka a to je jediný způsob, jak se učí matiku, jo? Že dají jednu stranu takhle a teď tam a teď počítají. Přendáme jedno sem. No. Takže víčka přispívat nemusíte, ty se tady naštěstí najdou. Jinak je to tady opravdu docela jako složitý, hlavně v tom hledisku, že... Zdravím taky, Sarka. Šárko, je to tady složitý, protože samozřejmě do té školy chodí děti třeba od 2 let až do 8 nebo 9 zde a všichni jsou v jedné třídě. Což taky pochopitelně vyvolává určité nesnadnosti. No jak vidíte, ta jejich třída je úplně pustá, není v ní prostě vůbec nic. Takže příští týden mám takový projekt vymyšlený, zeptal jsem se dneska o svolení a tady na té stěně namaluju obří mapu světa, aby prostě aspoň vypadali, jak vypadá, viděli, jak vypadá planeta Země. No. Jinak takový ty věci, sice v Dar es Salaamu, když se podíváte na moje videa na YouTube, tak zjistíte, že tam je muzeum, kde jsou prostě předkové lidi a podobně, ale i třeba tady z těch lidí, třeba tady ta žena, moje překladatelka, tady konsoláta, ta hlavní pomocnice z dcer, tak ani jedna z nich nevěří, že pocházíme z opic. Jakože, no, nepocházíme, že z opic, ale prostě nevěří na evoluci, věří jenom na stvoření. A myslím si, že kdybych se zeptal ředitele, tak mi řekne asi to samý. Takže vzdělanost o tomto tématu je tady ještě složitá a nejtěžší. Což je prostě docela problém, takže z toho musíte rychle vycouvat. No. A to jsou jako drobnosti, se kterými se potýkáme. Vidíte, že ještě nedorazilo dost dospělejch. Teď jsou tak 4 hodiny skoro tady. Jo, máme tady o hodinu víc, já nevím, kolik je přesně, po 4:15. A sraz byl ve 2. Takže vám taky opět ukazuje, už se nějaký lidi přiloudali, ale prostě pole, úplně pomalinku a úplně ne každý tady dodržuje jako čas, jako hodinky. To prostě jako nemůžete úplně čekat. No... Není to tady někdy snadný, ale zároveň je to krásný, protože ti lidé jsou hrozně milí. Konsoláta, I am live streaming. Tell something to my friends. Oh, hello, how are you? I'm a Consolata. Okay, bye-bye. Very good, very good. And Eliza, can you tell something? What? Hello, hi. I am Elizabeth, translator. I love you. Ah, very good. Je to krásný. To jsou tady moji takový anděle. To je ta překladatelka, na kterou jsem pak svet tamto, no, jestli jste viděli video o homosexualitě v Tanzánii, tak se pomějete. No. Arjuni, good? No. Díky, si tady hrajou prostě jenom tak. Ah, hello, friends? Yeah. Hello, say hello. Hello. Hello, umí. Výborně, Arjuni, tenhle ten, to je vlastně... Mladý kluk. Teď už je další, vidíte, že reaguje, že musí ukazovat. On je vlastně té rodiny, která má problém krmit své děti. Zrovna dneska mi zase tady ty křesťanky, vlastně se kterými tady jsem a kterými pomáhají, říkali, že jeho babička, že se o ní říká, že je čarodějnice. A když tady prostě někdo umře na nemoc, tak tím, že oni ani nejdou k lékaři a neví vlastně, jaká nemoc ty lidi zabila, tak oni řeknou, hele, třeba zabila ho ta čarodějnice. Takže mi tady tvrdili, že vlastně matku, teda otce od té konzoláty, jak jste před chvíli viděli, takže zabila jeho babička čára. Přitom to prostě je stará babička, která skoro nemůže chodit a je poloslepá. A její manžel je úplně skoro už hluchej dědeček, který taky nemůže chodit. Arjuni má zároveň otce a matku, ale ty jsou blázni a vlastně tady skoro nežijou. Ten syn tam občas chodí, ale třeba dneska jeho babička a jeho otec vlastně jsou pryč, protože ráno jeho otec, tím jak je trošku jako retard, tak zbil tu babičku. To se tady bohužel stává jako velice často. Muži tím, že mají strašnou nadvládu kvůli náboženství a tomu všechno, co je tady učí do hlavy, tak mají strašnou nadvládu nad ženama. Zrovna i dneska jsem byl u nás ve městě vedle prostě, že jedna babička, která chodí takhle vohnutá, úplně prostě kouzelná babička a taky prostě její syn jí prostě mlátí, kope do ní, jo, prostě způsobilý, že už je taky hluchá, proč jí mlátil moc do hlavy a vlastně skoro tady nemůžete s tím nic dělat a viděl jsem i, kde spí ta babička, on jí vlastně vyhostil, sám spí na posteli a jí vyhostil na prostě do rohu, kde má pneumatiku a na ní prostě ona přespává jenom v takovém bordelu u polozbořený zdi, kde na ní tahne, jo. No tak tady jeho otec taky dneska kvůli cukru, kvůli tomu, že babička nesehnala cukr na snídani,
protože samozřejmě nemá peníze a on žádný peníze nepřišel, protože je prochlastal, tak ji vlastně ráno zbyl, že ona prostě to někde nesehnala, když je přitom jasný, že to nemůže sehnat. No, takže tu babičku zbyl, ale nějaký vesničan to viděl, takže šli na policii, no, tak se to tam teďka řeší. Ale bohužel násilí na ženách je tady úplně normální. Skoro každá žena z té starší generace vám může ukázat na svém těle jizvy, který má od svého manžela. A je to tady velice těžký řešit. Je to těžký, to hodně bolestivý. A po spoustu nás, aby jsme si pomohli, protože oni, jo, ten starý retard mě odjebal, no. Oni ty děti jsou trošku mnohopilětky výbou, teď jsou na něco aktivnější, tím dávám protažen vitamíny a prostě pojím ovoce a podobně. Ale třeba ten retard, jak už byl podvyživený, tak je už trošku mimo, prostě je retard, no, trošku. Ale lepší se. Ten jeho mladší bratr, ten možná ještě bude jakž takž normální, když teda ho budeme dál krmit. No, takže násilí na ženách je prostě velký problém, já o tom udělám i v blízké době video. A potřebuji víc z vás, já tady třeba prostě pomáhám těm ženám někdy chvíli vytřít nebo umýt nádobí a oni úplně na mě čumí. A třeba kolikrát mě i odeženou, jakože ne, to je hanba prostě, kdybych já jako žena nechala muže umývat nádobí. Já jim říkám, ne, to je prostě normální, chlap má prostě pomáhat ženám. A ty chlapy jako na těm vohnou nos, jakože pff, to přece my nebudeme dělat, ženy nám tady musí sloužit od rána do večera. Ale já jim to vysvětluju, kor těm dětem to ukazuju, mladým lidem ukazuju, hele, prostě tohle to jako takhle nefunguje. A i takováhle věc, i jenom to, že sem přijdete a pomůžete té ženě prát v oblečení nebo něco utřít, i tím tady změníte hodně. Jo, na tohle fakt nikdy nezapomínejte, jenom svým vlastním příkladem životem můžete hodně změnit. Vysvětlovat jim, hele, ty ženy třeba si myslí, že to je normální. Já jsem jim říkal, hele, v Evropě fakt chlapi, jakože stává se to, ale to není normální, že manžel má tím manželku, to je problém. A oni fakt, jsem říkal, no, to jako není správný. A oni si myslí, že to je správný vlastně. Oni je takhle vychovali, oni mi řeknou na to, no, ale moje matka mi řekla, že když budu omlouvat muži, tak on mě může zbít. No. Takže vidíte, že takovýhle věci se tady dějou, ale prostě je tady každý den smutek. Dneska, když jsem viděl fakt tu babičku prostě prostě v chajdě, která byla skoro prostě rozbořená, tak mi bylo fakt hodně špatně. A když jsem viděl to, kde jako spí ten její syn, taky prostě on přijde domů opilej a třeba do ní kope nebo takhle. A je to hodně těžký změnit. Ženy tady prostě nemají žádný práva a chlapi vlastně se tu o nic nezajímají. Jsou prostě hrozně svině tady. Takže přijďte sem pomáhat, protože to má fakt smysl. Jo, já jsem se teďka tak nějak rozněžnil. Někdy je to tady trošku těžší, ale zároveň je tady hrozná naděje. Vidíte ty děti, prostě radostný. Vidíte ty ženy, které obětovávají úplně všechno. A i některý samozřejmě muže. Ale není to snadný, no. Potřebujou trošku jako ukázat nějaký vzor. Tak jo, mně se za chvilku vybije baterka, protože jak je tu špatný signál, tak to hodně žere. Určitě se podívejte ještě na ty dva livestreamy, které už jsem dneska dělal. A podívejte se určitě i na moje videa, které odtud natáčím. Tak vás mám rád, určitě si ceňte, važte si toho, že můžete jít do koupelny, do kuchyně a máte tam pitnou vodu. I tato voda, která tady je a kterou zamyká, jak jsem vám před chvílí ukazoval, tak jako není doopravdy pitná. Jo. Ale aspoň má, a oni ji teda pijou, protože je lepší furt než ta špinavá ze studny. Važte si toho, že máte normální záchod, že nežijete v kultuře, kde ženu může muž zabít. Lukas by ten říká, ahoj, mám ještě prosbu, teď jsem přišel, tak ještě poslední prosbu a pak končíme. You're wonderful! Asante, I'm sorry, I'm just finishing, yes? I know, už na mě koukaj. Tak rychle, Lukasi. Piš, než mi umře mobil. Jinak určitě se všem se můžete obracet na našeho předsedu Vojtu Tříska. Prostě hodně štěstí, děkuju moc. Jan Nezbra sbírá, Vojta Tříska ví o všem, Martin Čičo taky. V prosinci sem zase jedeme, já tady ještě nějakou dobu budu a pak odjedu, ale v prosinci, 1. prosince sem jedu znovu, na 2 týdny. Jeďte někdo se mnou. Vyzbírejte aspoň, jestli máte doma nějaké věci, které se můžou hodit. Přijďte na Hellpoint, na Halloween, náš komunitní, kde mě můžete potkat a kde vám všechno ještě řeknu naživo. Budu vyprávět o Africe a děkuju, Kristýno. A zdravím, Luboši. Bohužel budu muset teda končit. Podívejte se na celý tenhle stream. Já všechny ty streamy dávám do našich storyček. Pak je někam i nahraju. A mějte se krásně, no. Jakmile to tady uklidíme, tak jdeme.
Jej, teď se mi to přerušilo. Posílal jsem mail s pár dotazů na komunitu a nic mi nepřišlo. Obrať se na Vojtu, já bohužel z Afriky nemůžu nic koordinovat. Vojti, když tak si ho přeberu. Napiš, když tak prostě našemu předsedovi Lukáši. Jo, přímo na Facebooku, na Messengeru. Takže já už něco jsem chtěl. Jo, jdeme pak do vesnice, protože tím, jak zbyl ráno ten chlap tu jeho babičku, tak vlastně jako nebyla snídaně. Jo, posílal 200 na kartičku a nic nepřišlo, jo, za to se omlouvám. Kartičky jsou trošku problém, je to hlavně tím, že prostě jsem teď tady v Africe a musí se objednávat nový kartičky, takže teď se objednávají, řeší se to. Hele, ale na to se nemůžeš ptát fakt mě, sorry, já jsem v Africe. Lukáši, musíš komunikovat na Messengeru s těma lidma, jo? Musíš napsat přímo, ten mail taky jako funguje, mělo by to fungovat, ale prostě já nemůžu se teď za ní zaručit, já jsem prostě tady teďka. Takže napiš na Messengeru Vojta Třísko, náš předseda, Martin Čičo, můj hlavní zástupce, Jan Nezbeda ohledně sbírky Praha. Jo, takhle napište. Omlouvám se za zpoždění s kartičkama, to je moje vina. Měl jsem to vyřídit před odjezdem, ale prostě už nebyl čas. Objednáváme nový a dostaneš každý, kdo čeká díl na kartičku, slibuju, že vám dáme zdarma nějaký placky. Jo, Martin o tom ví, dáme vám a omlouvám se vám za to, jo, prostě bohužel je toho teďka hodně. Tak mám vás všechny rád, podívejte se na všechny ty streamy a videa a těším se na vás zase příště. Tak pa.